Čau, vítám tě u dalšího videa, dneska jsou čarodejnice, no a my s Matým vyrážíme na jednu bajkovou akci. Večer by se tam měl pálit pak normálně oheň a všechny věci, takže jsem na to zvědavej. Vy tohle video vidíte ještě daleko dál, než je pak duben, ale nestíhám stříhat. Takže máme naložený auto, máme tam kolo, máme všechno možný, takže vyrážíme. Takže my už jsme dorazili na místo, máme i koupený vstupy, jsme tady zaparkovaný na takový krásný louce, to vám ještě všechno ukážu. Kolo jelo takhle vlastně na posteli, což je docela cool. Auto máme takhle vedle krásný té trojky, takže to je bomba. Mě teďka čeká trochu generální úklid, protože tady mám docela bordel v těchto z těch různých krabicích. Takže já už mám auto doklizený, mezi tím, co jsem uklízel, tak Maty odjel, bohužel si doma zapomněl GoPro, takže nebudete mít záběry toho, jak kde jezdí. Potom by se měla jet nahoře nějaká dirtová lajna, takže na to jsem mega zvědavý, protože ty skoky jsou docela velký. Já si tady ještě trochu odpočívám v autě, mám po dlouhý době klídeček, měl jsem mega náročný týden a všechno prostě pracovního, takže si užívám trochu klid, nejsou tady ani data, takže jsem bez sociálních sítí, což je taky pecka, nikdo mi nepíše. No, takže auto uklizený. A těšte se na nějaký ježdící záběry, takže pokračujem. Já jsem tady vlastně ještě fotil teďka nějaký věci kámošům, takže to bylo docela cool, no a teďka už jdu natáčet. Co dnešek zatím? Hele, dobrý. Udělal jsem jednoho nechtěnýho supermana. Jsem hrozně unavený, ale bylo to hezký. Dobře se lítalo. Hele, GoPro bylo dobře, že bylo vynalezený. To je muzička, co? Joj bože, bože, joj bože, bože, teplá, teplá. Pohodička u auta, západ slunce krásně, já už jsem dofotil všechny fotky, klukům to pak pošlu. My se pomalu přesuneme ke koncertům, dáme nějaký jídlo, snad se budou vypejkat bušty a pak se bude pálit čarodějka. Ukradli jsme psy. Během koncertů se zapálil oheň, což byla jediná věc, která nás držela v teple, protože se večer mega ochladilo. S Matým jsme si pak ještě opekli buřty, seděli jsme u ohně, anebo jsme chodili ke stage na kapely, no a někdy ve 2 ráno jsme šli spát. Dobré ráno, takže my jsme teďka právě vstávali, večer pak bylo ještě mega zima, ale spalo se mi úplně krásně. Maty spal vedle mě, takže jsme měli takový tuli bratrství, ale měl spacák, takže to bylo všechno v klidu. No a teďka vyčistíme zuby, dáme nějakou snídani a venku už je zase krásně, takže začíná další den. Jdeme se podívat do hospody, nějaký pití, možná jídlo, takže uvidíme, jestli už je otevříno. To je tak, když si člověk neveme sebou kolo, musí všude chodit pěšky.
Takže hospoda ta otevírala až v 11, takže my jsme se šli ještě tady projít vlastně takovým údolíčkem, kde jsou mega hezký chatky. Teče tady potok a je úplně krásný počasí. Mám teda silný alergie tady na všechno, co kvete, ale je to fajn. Že jo, má to, je to fajn. Je to fajn. Tak my jsme po jídle, jsme tady ještě s lokálama víceméně, všem tak kecáme. No takže máme pohodičku. Tady lovec ještěrů. To chytím pak. Jo. On je mrtvá? Ne, živá. Nemá, prostě felí. Nechce odletět. Tady kamarádi jsou jako hamburgery. Když je sníš, tak umřou. 3, 2, 1. To zvládneš. Jo, to je fakt, jak když jsem objevil trosečníky na opuštěném ostrově. Nejvíc mě baví, jak nám vesmír do života přinese nové lidi zrovna, když ho nejvíc potřebujeme. Strávili jsme celé odpoledne s lidmi, které jsme znali jenom pár hodin, ale přišlo mi, jako bychom se znali celý život. Šli jsme na procházku po okolí, pořád jsme se něčemu smáli, fotili jsme fotky a vůbec jsme neřešili nic jiného, než to, co se dělo v daném momentu. Takže jestli se na tohle někdo z vás dívá, chtěl bych vám ještě jednou poděkovat za fakt krásný odpoledne. Takže čarodky jsou za náma, největší radost mám z tohohle druhýho dne, kde jsme se seznámili s novýma lidma, pokecali jsme, trávili jsme s nima celý den, takže to bylo fakt super. No my teďka naložíme auto, kolo, všechno možný a vyrážíme zpátky domů. Takže snad se vám to líbilo, čekněte Hero Hero, který je dole v popisku. Mějte se, čau.